Lidi, vítám vás u tadyto videa. Jsou to 2 měsíce, co jsem vydal první video. Natočil jsem za tu dobu 10 videí. Na jednom videu mám 16 zhlédnutí asi, což je nejvíc. Asi 5 lajků, což je asi dobrý. 3 odběratele. Jako dá se to, ale víš co. Teďka jsem skoro 3 týdny nenatočil video. Protože jsem jim prostě nechtěl, prostě. Já mám natočený ty videa, ale prostě nechci se mi já mám ty videa natočený, ale nechci se mi stříhat. Takže jo. Teďka nevím, jestli budou vycházet videa. Fakt nevím, jestli mi bude chtít natáčet. Až mi bude chtít nějaký video natočit, tak ho prostě natočím. Teď jsem to chtěl jenom udělat, protože jsou prostě 2 měsíce. Tak jenom si třeba obě ty videa, 2 videa a nevím, kdy budou další videa. Prostě ty videa, nevím. Mě ty videa baví natáčet, ale nebaví mě stříhat, protože jedno video stříhám třeba 2 hodiny a vůbec mě to nebaví. Jestli chcete, abych nějaký video natočil, tak mi to napište do komentářů. To je všechno z tohoto videa. Doufám, že jste se užili. Čau.